Kartridže jsou super, nikdo mi to nerozmluví, ok? Pokud vaše konzole nemá kartridž, tak nekupuju. Legend of Zoldo, Smell of the Armpit. Legend of Smelda. I can rotate. Tak jsme se zase potkali. Co to kurva děláš? Moje tělo není to, co není co bývalo. Tvoje tělo mě nezajímá, starý muži. Cook yourself meal. Otevři si inventář, vem si nějaké ingredience a hoď je dovnitř. Hoď je na mé tělo. To mě zajímalo, co uvaříme. Co myslíte? Bude to good food? Energizing glazed meat. Wow, to upřímně vypadá fantasticky. 10 srdíček. K čemu mi to je? Já mám jenom 3. Nazbíráme nějaký houby. A uděláme si jídlo, který nás zahřeje, protože to budeme potřebovat. Holy shit, viděli jste to, co to bylo? Tam byla nějaká ještěrka prostě. To bylo cool, tyjo, jsme viděli ještěrku, wow, to je úplně drsný, co? Zahraj si nekopara, dobrá hra. To je něco jako Minecraft, že jo? Uvidíme. Takže máme spicy pepper steak, který nám dá 8 minut ochrany. Co všechno se dá stihnout za 8 minut? Hej kámo, toho to nikdo nechtěl. O tohle to si nikdo nežádal. Já jsem Ova Dime. Oh damn! To je jeho jméno. Tady máme tohleto a sem pravděpodobně strčíme náš iPad. A ono nám to tam stáhne nějakou fresh upku. Ok, takže máme stáze. Ano, takže efekt stáze znamená, že vlastně můžete nějaké dané objekty zmrznout. A oni jsou potom takový celý nesví z toho, jo, že jsou zmrzlí. Oh shit. Tohle to je jako ta scéna z toho filmu. Když atakujete do něčeho, tak tím tomu dáte takhle jakoby sílu, která se potom v jeden moment uvolní, jakmile skončí ta stáze. Což je strašně cool mechanika, jako celkově tahle ta hra má úplně luxusní tyhle ty puzzly. Soul is stored in the balls. Děkuji ti za duši. Another chilling mnich, ano, tohle je mnich, který úplně chilluje. Jeho celý život byl jenom velký chill, chápeš? Tohle to vypadá trošku... Víte, co jsem strašně rád, že v téhle hře nemají takový to, co máte v Ocarina of Time, jakože přijdete k čestce a tu čestku otevíráte 10 let, prostě... Jako to bylo úplně... Jako bylo to cool, bylo to ikonický, ale zároveň strašně annoying. Holy shit, máme shooter, wow. Já jsem si přišel hrát s kamením. Podívejte se, jak to tam vypadá nádherně, tam se budeme prohánět na koni. Již brzy i ve vašich kinech. Do ledové vody vím, že jako člověk nechce. Ledová voda je hodně špatná věc. Jak to tady vymyslíme, jak se tam dostaneme? Tady asi budeme muset použít magnézis. Podívejte se na to, to jsou úplně milimetry. Ale je to úplně přesně to, co jsme potřebovali, takže nice. Holy shit, ne, ty blázne. Fuck. Počkejte, cože? Tohle to bude technicky stačit. Ne! Neláte si ze mě! Myslíte si, že tohle to bude fungovat? Jo? Ne! Počkejte, tohle to chce screenshot, piče! Takže teď, když to položíme... Ano! Po strašně dlouhý době jsme zvládli tutoriál, přátelé. Skolíme vrchol, co myslíte? Pokoříme vrchol. Já teď, jak jsem se vrátil z těch Tater, tak mám chuť pokořovat různé vrcholy, jo? A překonávat své možnosti, což jak jste viděli, jak jsem silně překonal tu řeku, to bylo úplně překonání možností, jak svině. The fuck? Holy shit, co to je za... Co tady děláš, ty svině? A on tady se rozhlíží a my prostě... To vypadá úžasně. Pokud nevíte, tak v téhle hře jsou takový malý svině korokové, což jsou takový malí lesní skřídci, kteří, když je najdete, tak vám dají hovno. A to neříkám jako že by si z toho chtěl dát srandu, oni vám doslova dají prostě hovno svoje. Za ty hovna si potom můžete, myslím, zvětšovat inventář nebo něco takového. To je zvláštní. Tam se vyvolává Satan, přesně tak, tady sem chodí a kadit Satan, víš. Jaha, našel jsi mě.
Tohle je korok, což je dítě lesa. To jsou takový malý skřídci, který vám dají hovno. Vidíte, tohle je to hovno. Ty svině tady po mně hážou sníh. To je strašná prdel, viď? No, no, ty po mně budeš házet sudem. Pojďte na ten double kill, to bylo sweet. Když si vezmete, tak šíkové byly strašně super. Měli výtahy, měli tablety. A co máme my? Hovno. My míníme umrznout a máme problém přejít vůbec most. Oh! Oh, Kryonis, to že děláte led. Nice. To je cool. Vem si moji duši. Vem si moje koule. Když bych streamoval na YouTube, tak tam se na mě dívalo okolo 30 lidí. Takže z těch 30 lidí, teď jako to nemůžu říct na 100%, teď je vás tady tak 11, ale statisticky z těch 30 lidí musel někdo se během té chvíle, co já streamuju, sebe uspokojovat, a nebo mít aspoň svoje ruce na svých genitálích v průběhu mého streamu. A teď nemyslím, jako, že se podrbete, ale jako, že máte prostě vytaženého bambulína a házíte s ním ze strany na stranu, víte, co myslím. Jakože jsem se nad tím tak zamyslel a říkal jsem si, please stop the cock. Měl bych to mít někde na obrazovce napsáno jenom please stop the cock, nebo něco v tom stylu. Konečně ti můžu ukázat svoje tělo. Podívej se na mou prdel. Let's fab the cock. Ne, stop the cock. Tam jsme byli sice už minule, jak už jsem rip. Oh, rip in peace, chápu. Proč najednou všichni píšete masturbační historky? Prostě I beat the shit out of my dick so goddamn hard that I don't even feel my left leg. Oh, vy si tady můžete něco vylepšit. Já bych si vylepšil asi srdce, protože momentálně 3 srdce není úplně nice. Já si myslím, že by bylo fajn mít víc. Good. Podívej se, kam jsem se dostal. Já jsem se to záně sundal, ale teď jsem na střeše. Pomoc mi, prosím, dolů, já se asi zabiju. Hej, děda se zase ožral a teď vylezl nahoru. On si myslí, že nás potahá za fusekli, když se schová na střeše nějakého starého baráku, ale ve skutečnosti nás tím jenom sere, okej, celá rodina prostě pořád musí hledat dědu, který někam leze, a vy ho potom musíte hledat a donést domů. Oh, kalamita byla příšerná, zdevastovala všechno, co měla ve svojí cestě. A od té doby jsem tady jako duch. Plechovka ASMR. Moje uši do píče, co se děje tady? Bylo to proto, aby si cítil tingle v hlavě, víš, tak se dělá ASMR. Tak máme paraglider, konečně. Jsme volní, teď můžete jít přímo na konec hry a přímo bojovat s final bossem. Teďkom na začátku samozřejmě nejste úplně skilled na to, abyste to zvládli. To je spíš pro speedrunnery a tak. Už se můžeme příjemně vznášet, už jsme létající pták. Huhu, jupiu. Co je za kriplíky toto? No a viděli jste, jak úplně odletěl? Děkuji ti, že jsi mi pomohl. On mi dal baštu, podívejte se, to vypadá luxusně, to vypadá jako hodně dobrá bašta. Ta sopka vypadá cool. Tam musíme někdy zajít. What the fuck? Co to bylo? To je velký, to je moc velký, to se mi nelíbí. To je nějaký králík? Mám ho zabít, nebo co s ním mám udělat? Incest porno je něco jako fidget spinnery. Opět jdeme donutit tu věž, aby nám kamnula na náš tablet. Holy shit. Wow, to je krásné. Nemůžu uvěřit té grafice. Wow, damn graphics. Fuck. Viděli jste to, to bylo úplně centimetr, to vyšlo úplně nádherně. Holy shit, cože, ne, holy shit, ne, pomoc, viděli jste to. Okej, to ne, tohle nebyl dobrý nápad, tam byl Guardian. Podívejte se na něho, on má koně. Musím zdrhnout koňařům. Budeme se držet kozy, podívejte, znám, jsou kozy. Nice. Kokoriko Village. Nebo Kakariko, to není Kokoriko, to je Kakariko Village. Bylo to předtím, než přišla kalamita. Vypadáš jako jeden mečíř, jako jeden rytíř, který se ji snažil zastavit. To jsem byl já, hej, that's me. Tak se jenom usmál, prostě ahoj.
protože už to je tak dlouho, co tady Link nebyl, tak najednou se o něm vypráví legendy, že prostě jedl strašně moc. Třeba tenhle ten týpek zná legendu, že ten rytíř, který má porazit Ganona, jedl strašně moc mrkví, takže nám teď dal mrkev, což je cool. Takže půjdeme za tou Impou. No. By the way, tohle je taková malá zajímavá věc. V téhletý hře všichni, ale tím myslím všichni, chcou ojet Linka. Okay, tohle je obří poplácání na záda pro každého člověka, který to hraje, protože to je najednou jakože Linka všichni chcou ojet. To je prostě, jako on je ta největší sexbomba na světě. Pojďte na něj, jak stojí úplně vyzývavě a no, to je jedno. Oh, že by to byl ten hrdina, o kterém mi řekla babička. Oh, co je jeho jméno? Ne, zapomněla jsem na to. Moje jméno je PPP. Moje jméno je Paja. Vím, že bych to měla asi zvládnout vyslovit, když je to moje jméno, ale... Omlouvám se. Moje babička čekala na váš návrat od té doby, co jsem byla malá. Prosím, pospěšte si dovnitř. O, ona mluví. Teď se připravte na romantickou scénu s babičkou. Ty si mě nepamatuješ? Přišel jsi o paměť! Že čekala 100 let na to, aby vyřídila zprávu od princezny. Pokud máš pocit, že už jsi připravený a na to, aby si obdržel zprávu od princezny, přijď ke mně. Jako co jiného bych měl dělat v téhletý hře? Well, excuse me, princess, ale ne. Já nevím, jestli to znáte. Podle Legend of Zelda byl udělený vlastně seriál. A v tom seriálu tam byl prostě Link, který prostě pořád pořvával Well, excuse me, princess, jakoby svoji hlášku. Je to jeden z největších důvodů, proč by Link nikdy neměl v Legend of Zelda hře mluvit. Well, excuse me, princess. Hey, excuse me, princess. Excuse me, princess. No, já nevím, jestli to tam... Excuse... Okay, to by stačilo, já nevím, jestli to tam vůbec bylo vidět, ale jo, tohle je špatný prostě. Měli byste určitě odbírat kanál Mr. Smailovich.